Lovosičtí zastupitelé schválili na svém posledním jednání rozpočet města na příští rok. Část zastupitelů označila lednové rozhodnutí o konečné podobě rozpočtu za opožděné. Nejsem spokojen s tím, ani my jako opozice nejsme spokojeni s tím, že se rozpočet schvaloval až v lednu. Jsem přesvědčen, že měl být schválen a projednán již v minulém roce v závěru roku, tedy na prosincovém jednání zastupitelstva města. To asi na úvod. Pokud jde o termín schválení rozpočtu. Dále musím říct, že se nám podařilo na finančním výboru a na jednání zastupitelů některé věci prosadit do rozpočtu, protože s původní verzí, která nám byla předložena, jsme nebyli až tak spokojeni. Do našeho názoru tam scházely finanční prostředky, nebo byly nízké finanční prostředky na opravy škol, školek. A tak to se nám podařilo navýšit tyto prostředky a myslím, že rozpočet je schválen a jsem tomu rád, že konečně jsme ve finále. Radní v čele se starostkou Lenkou Lízlovou ale posunutí termínu schválení rozpočtu vysvětlují čekáním na konečnou podobu státního rozpočtu. Začátek roku tedy Lovosice přečkali v rozpočtovém provizoriu. Ten rozpočet je samozřejmě vyrovnaný a ve výši 314 milionů korun, včetně splátky úvěru, který máme. My jsme ten rozpočet dělali, musím si říct, napříč politickým spektrem. Měli jsme i rozšířenou radu, kde tentokrát byly také opoziční zastupitelé. A myslím si, že jsme se shodli na tom, co v tom rozpočtu má být a že ty priority tam byly jasné. Takže jsou tam nejenom větší akce, jako je například rekultivace skládky Trávčice, ale jsou tam i opravy chodníků. Samozřejmě nezapomínáme na náš majetek, na naše budovy, na školy. Musím říct, že tam každoročně dáváme velkou částku finanční. V loňském roce tam byly vyměněny okna na třetí základní škole a první základní škole, budou se dělat zahrádky u mateřských školek, takže já myslím, že těch věcí, které se letos budou dělat, je hodně a doufám, že to všechno v pořádku proběhne. Investice do péče o městské objekty si pochvalují i opoziční zastupitelé. My jsme požadovali na jednání zastupitelstva města, aby rezerva, která je v této výši řádově 530 tisíc, byla použita na opravy majetku, který vlastní město Lovosice, hlavně školy, školky, jak už jsem zmiňoval. To bylo přislíbeno, že tyto prostředky budou víceméně použity na tyto záležitosti, s čím jsme spokojeni. Samozřejmě jsou v rozpočtu věci, s kterými nejsme až tak spokojeni, nicméně je to věc jakéhosi kompromisu a myslím si, že třeba loňský rozpočet nebo předloňský, že byl postavený hůř. V rámci jednání zastupitelů bylo také z rukou starostky uděleno in memoriam čestné občanství za celoživotní zásluhy v oblasti kultury, výtvarného umění a společenského života magistru Jaromíru Kozlíkovi. Významný Lovosičan, lékárník, divadelník a regionální publicista byl zařazen v roce 2010 také v kalendáriu regionálních výročí Ústeckého kraje. Magistr Kozlík v Lovosicích působil dlouhá léta jako lékárník, věnoval se ale také ochotnickému divadlu, díky svým znalostem v oblasti výtvarného umění často zahajoval vernisáže v Litoměřické galerii. Zasloužil se v Lovosicích i o rozvoj turistiky a sportu, vyučoval na místní škole a na sklonku života též napsal knihu Pohlednice z Lovosicka. Jaromír Kozlík zemřel po vážné nemoci v listopadu roku 1993. Plaketu čestného občana Lovosic za něj převzal jeho syn Pavel. Určitě je dobré, když se ten význačným osobnostem města tyto plakety předávají, protože jsou dobrým vzorem pro nás, pro všechny.